navíc se mu zbraň při střílení tolik než kube. To už je lepší. Co pytle, co je s tím mizerným karburátorem? Nazdar, já jsem Bronson, specialista na demolici. Ty seš asi ten novej, co? Jo, Steve Hawkins, rád tě poznávám. Co to děláš? Se snažím opravit starý tu starou potvornu. Tenhle číp už toho má sakra dost odježděný. A teď se podělám. Tak se ho snažím poskládat zase do kupy, ať může jezdit dál. Co pytle, co je s tím mizerným karburátorem?